co, vyjedu to tady. Ne! Jo. Nezapomeň dát odběr, like, napsat komentář. Nazdár! Pojedeme v tomhletom díle objevovat Bílé údolí, protože máme tady už všechny úkoly komplet. Ale já se nechci zbytečně pouštět do nějakých akcí, když nemám objevenou mapu. Dokonce mi bylo řečeno, že se tady skrývá ještě nějaký vylepšení. Ale to si necháme, kam zase jdu, já potřebuji tady na benzínku. Tady. Vlevo. Takže dotankujeme to tady na opravené je. Cíle lampu, vole, zase to prasím. Tak, dotankujeme. Tatarina, ať jsme úplně plní, dotankujeme zahrádku. Tak, super. A jedeme na to Bílý údolí. Tak, tady to vezmeme doleva. Protože jako táhnout vrtnou plošinu, nebo co to je? Nějaký vrt? Vrtnej. Na to budeme potřebovat samozřejmě auto s řetězama, protože tam ze spoda, odkud to máme víc, tak tam jako nevědu. A já si úplně nejsem jistý, kde vůbec v ty auto všechny mám. Dokonce jsem zjistil, že jak jsme hráli v koupu, tak to vypadá, že mi zmizel návěs. Nevím, jak se to stalo, to je nějaká chyba hry. Ale prostě normálně zmizel, že? Sám nevím, ještě vlastně, teďka máme objevený. Na téhletý mapě máme dvě lokace. Nebo možná bych to nazval tak, jakože v téhletý lokaci máme objevený dvě mapy. Dvě mapy nám ještě zbývají a zbývá nám spousta úkolů. Takže teď se přesunem. Podíváme se, co nás tady čeká. Hele, máme tady 3-4 rozhledny. Servisní středisko. Super, to budeme potřebovat. A tohle mapa nevypadá úplně zase tak moc složitě. 4-5 rozhleden tady je. Kecam. No nic, nevadí, tak to vezmeme postupně. To znamená, označíme si tady v mapě, kam vidíme. A pak se tam hold prostě budeme muset nějak dostat. Neumím si úplně představit, že bych neměl Tatarina. Na průzkum je to úplně fakt jako nejlepší auto. Akor tady na ten bordel, hele, tady určitě bude let, 100%. To znamená, že budu muset přezouvat auta. Protože tady asi moc nezafunguje nic. To znamená, že se vrátím se všema autama do garáže. Hele, tady je nějaký úkol, už to začíná, jo. Výborně, super. Takže přístup k bráně přijmout. Okay. A tamhle nahoře je teda rozhledná, jo. No, to bude zajímavý. Jak se tam dostanu? Ale buď to tam vede nějaká cesta, nebo to prostě budu muset vzít na prasa. To možná vzal na prase nahoru, má je na férovku. Tak tady je nějaká voda, tady je cesta, tady je taky cesta. Uděláme do mapy. Tohle to vede někam dozadu. A tady cesta žádná není. Dobře, vezmeme to asi po cestě. Mrkneme, co tady kde bude. Tamhle vede cesta taky podél. Tatarin přejede všechno, to znamená, že nějaká voda nás úplně nezrušuje. Nahnutý je to tady taky pěkně. Tyvete, tady se zase bude dobře jezdit. No, už to vidím tak, že návěsem to tady nevidím moc jako reálně. A já bych možná... Já bych se mohl vyškrábat nahoru.
No. Tak úplně jako moc. Moc bych tady nejančil. Si ještě tak necháme na pak. A tady ho zvede cesta dolů. A pozor, bahno. Teď jsi doleva nebo doprava. Já bych to vzal tady doprava. Uděláme si cedula. Takhle. Tyvo, to je cesta. Tu si děláš srandu. No, tak tady návěsem asi jezdit nebudem. Oj. Jelikož i ten Tatarin tady má koukat trošku jako problém. Se tady vůbec jako vytočit a trefit. Tak, jenom zdolu. Ty, ale to jdem od té vyhlídkové věže zase jako dál. To jsem úplně nechtěl. Tady jako se mi nelíbí ten vršek, takový černý. Moment. Hele, už vidíme kousek mapy. A ona ta vyhlídková věž, ono se k ní dá dostat tady ze spoda. Aha, dobře, ok. Tak jo. Jo, tady bude docela pakec. Tady bude docela pakec. To znamená, že... No, neumím si to úplně představit. Pro mě tahle ta lokace je úplně nová. Tady jsem nikdy nebyl. Ani jako v koupu. Možná bych klukům někde pomáhal s něčím. Ale tady hlavně si let. Jasně. Dobře. Tady je to podél vody. Máme to mě jaký docela zajímá. Vpravo. Jo, tady Honc taky něco je. No, jako nevypadá to, že by tam bylo něco důležitýho. Ale tady Honc, buď to je nějaký auto. A nebo je tam jenom barák. Ale já bych se tam měl podívat, ještě než pojedeme na tu vyhlídkovou věž. Tak bych se zajel podívat sem. Tak. Copak si tady na nás připravili? Že tam 100% bude nějaký úkol, nebo něco. A zase nechce sem vracet. To mu radši všechno při jednom. Tak, kamínky, vodička, ale nic postane. Je to docela na pohodu. No, to říkám, že tam bude nějaký úkol, nebo součást nějakého úkolu. Jenom je mi divný, že tady jako není nic víc, jo. Objeven cíl. Přijmout. Je tady něco schovaného někde? My jsme jako měli možnost někde něco sebrat? Ne. Dobře. Souvnem. A teďka vezmem tu věž. Paliva máme dost. Ještě máme ještě tak zahrát. Aspoň pokud by nám tady došlo palivo, tak budeme vědět, že sem budeme muset vzít nějakou cisternu. Nebo nejlépe auto ještě s vlekem. Nebo s přívěsem. Nebo s návěsem. S návěsem asi moc ne. My jsme byli připravení a vybaveni. Tak. Teď to teda vezmeme. Doprava. Tady nahoru. Tak. Dobrý. Tady nahoru. Rozsvítíme si. A tady honci nějaký barák. Kolem toho pak pojedeme. To budeme se zase asi sjedu. Vypadá jak prodej na přívěsu. Vypademe rovně. Žádná cesta. Nic, s čím by si Tatarin neporadil.
vezmeme, ale... No. Terén je to zajímavý, teda. Ne. To odhodilo na tu skálu. Tak, pojď. Tyhle, tady je to dobře úzký. Tam najedu. To vezmu tady rovně. A budu se tam s tím drbat. Mě ani nehne. Pěkná cesta. Ano. Podíváme se teda, co nám to objevilo nebo neobjevilo. Tadyhle je skladiště. Tady nějaký úkol vedlejší. Tady nějaká cisterna. No, to nám to nic moc nedalo teda. To mám chuť tady rovnou jumpnout dolů a vzít to tady na tu rozhlednu. Tady na si skladiště je tady nějaký úkol, což asi není úplně podstatný. Hele, podíváme se teda, když bychom to vzali sem, to znamená, že to je tam na druhé straně. Tak to tady... A má to tady seknem dolů. Co se s tím budu drbat? Hele, co? Má trc. A jdem, co se do něj vejde. A šup. Tak. Akorát bacha, tady jsou svůj. Ty vole, tady jsou svůj dva. Stůj. Přeskočíme. Nějak opatrně, jako bych mohl, ne, co? Hop. Dobrý. Kudy se tam dáme? My to můžeme tady vlevo. Abych to možná vzal tady vlevo. Jo. Bacha na ty svodidla, pač to je hned proražená pneumatika. A asi si přehodíme čas. Abyste tady nekoukali do tmy. Tak. Ale ta asfaltka je jako příjemná, no. Další bude ten let. Ty ale, jako už mám jenom 185 litrů nafty, jo. Se pak nějaký tý cisterně nebo k něčemu. No. To mi, jo, tam je most. Jasně. Vypadá, že by bylo něco. Tam jsou nějaký betony. Dobrý. Už ta rozhledna je odmočená tam. Jo, ona je tam, aha. Ale tady je taky nějaký úkol. Tak na něj rovnou mrknem. Tahání zapadlého tahače, jo. OK. Já bych možná... Moment. Ty vole, to jede furt. Jak bysme se tam mohli dostat? V té vyhlídkové věži. No, to nevypadá moc jako průjezdný. Protože tam je ten ropovod. Okej. Okay. Ale střihneme to tudy. Ono to nějak dopadne. Jaj. Není dobrý. Tak, dobrý, caj. Takže tady máme nějaký auto navíc. Tady bychom mohli ten ropovod podjet. Přes tu vodu. No, nic moc teda. Takže to bude lepší. Tak, tady to vezmeme třeba po. Asi úplně jedno. Tady máme. Tak, teď bych to tady vzal po té cestě. No, to je asi po cestě, jo. Budíš?
Tak. Yes, jsme u další rozhledny. Paráda. Ty rozhledny nejsou zrovna dvakrát dobře přístupný. Co, vyjedu to tady? Ne! Jo. Výborně. Super. A tady se ničeho chytit, jo. No. Co bych pan nevymyslel teda. A budíš. Tak. Jsme na kolech. Tady tudy nepojedem. Já bych to vzal tudy. Okolo. To jsou zatáčky, že musím několikrát najíždět. Proč jako? Nevýhoda Tatarina. Tak ale co je? Ne? Dobře, tak jo. Tak znova. Yes. Jsme tady. A je. Tamhle dole. Tamhle dole. Nějaká... Nějaký spadlej nesmysl. Jasně, to víš jo. Ale nevzobrazilo se mi to v úkolech. Jakože by to bylo standardně zavřený. Jsem úplně nezdá, hele, most. Ty krása, prodej přívěsů, továrna. No, a že bych viděl nějaký přívěs. No, tak tohle bude ještě hodně zajímavé. Nic, vezmeme to dolů. Vezmeme to tady k tomu přerušenému potrubí. To jsme tam viděli, tamhle dole. Prčic, ví? Tohle vypadá jako standardně zavřený, jako na furt. Tady vůbec není žádný úkol u toho. No, tak to je dobrý vědět, ale. Znamená, že tady jako neprojedem. Tak to doufám, že projedem. Projedem vedle. Musíme. Co mi říkejte, že tady je zavřená cesta? Musí být součást nějakého úkolu. A tady se doma dá projet. Tak aspoň něco. Tady můžeme jít doprava. Jo, to se vrátíme k té továrně. Jenže my máme namířeno k tady k té vyhlídkové věži. A nejlépe by bylo ještě jako vhodný, kdyby jsme se dostali k tomu mostu. K tomu mostu, protože potřebujeme vědět, co budeme potřebovat na zprůjezdnění. Takže já to tady vezmu doprava. A zjistíme, co tam bude všechno potřeba. A bylo by docela dobrý, kdybychom našli nějaký přívěz palivem. Co pomalinku, ale jistě nám dochází palivo. Tak, tady nahoru. Já bych musel tady po cestě, jo. Jsem myslel, že to protáhnu skrz ty stromy. Naivně.
237 metrů. Listopade. Kolem továrny. Okay. Tady vlevo. A mrkneme rovnou tady. Tý fabriky. No, tady je něco z mosta. Nějaký úkol. Most. Okay. Jinak tady není vůbec nic, jo. Podíváme se za roh, jestli tam není nějaký přívěs. Jo, hele. Servisní přívěs tady je. Super. Takže ten si vezmem. Jako objevenej. Když si ho jako označíme, když jsme ho našli, tak. Servisní přívěs. Paráda. Co je ta fabrika? Tak, tady doprava. A 400 metrů, to zase není tak daleko. Musím nechat, že jako příroda se opravdu povedla. Dokonce jak je předělaný to vykreslování stromů. Jako bavili se o nějaký optimalizaci, já si úplně nemyslím, že to je nějak extra, oj, stůj. Nějak extra optimalizovaný. Myslím si, že by to mohlo být daleko lepší. No, lampo prostě. Tak. Máme dozadu. Oj, stůj. Máme ten most. A to by měla být součást tamtoho úkolu, co jsme už přijali, jo. Jo. Sekce náhradní díle, už víme. A teďka bych to vzal normálně přes ten most na druhou stranu. Tady. Vezmeme tu vyhlídkovou věž asi. To bude takový nejlepší cíl. Ty kráso, 700 metrů. Ale moc úkolů jsem tady jako nenašel. Zvláštní. Tady máme taky něco po levé straně. Tak to taky prozkoumáme. Hele, čerpačka! Perfektní! Super. Tak, natankujem. Máme natankováno. Rovnou tu máme nějaký úkol. Ukáž. Dobře. Báječný. Čerpačka tady je. S palivem problém nebude. Maximálně si ho jako od někud někam převezem, nebo tak. To je asi úplně to nejmenší. Asi úplně netrápí. To se chneme doma nahoru. Tak.
A poněkud klidná krajina, až na těch pár cestiček, co jsme jeli ze začátku, tak si myslím, že to tady je úplně v klidu. Hele, mrknem do té vody takhle, jestli náhodou se tam někde něco neválí, ne. Tady vlastně tak nic. Nevadí. 350 metrů, to je úplně parádní. To je úplně na pohodu. Tady vlevo. Tak. Ale tady je nějaký úkol vpravo. Tady je nějaký úkol. Ten si samozřejmě vezmeme. Tak. Tady budeme koukám hodně opravovat. Tady zase bude něco servis. A máme tady někde něco ještě. Tamhle letadlo. Super. Letecká základna. Potřebujeme nejdřív tu rozhlednu. Můžeme šmejdit dál. Ale jak se tam dostanu, ale? Tady vlevo. Dobře. Trošku sněhu, trošku bahna. Tak pojeď, ale tu. Hele, kopeček. Tady to vezmeme. Počkej. Tady vede cesta nějaká, někam. A úplně mi není jasný kam. Takže vezmeme tuhle cestu. Tam něco bude určitě ještě. Zase jdu na ten sloup. Ale jeď, ale. Tady píšu jako gaz. Co to je? Gas station byl tam. Tak co by bylo tady? Přístupný je to teda jak týden před výplatou. Co tady je? Co to má být jako? Co to zase jako stáčí někam ke straně? Co to je? Jo, ono to vede tady k tomu. Když se jako vracím zpátky. Há, pila! Máme tady pilu? Perfektní. Tamhle taky něco je a tady je hromada bahna. No, takže tady hned máme teda pilu. OK. Pojedeme zase zpátky. Moment. Já než to objíždět, tak to asi objedu radši tudy, ne? A jo, zase to opět nevyšlo, to tady. Jo, vezmem to tudy. Co mi tam přes ten les vůbec nechce. Tady to bude jako víc v klidu. A rychlejší. Tak jsme si udělali takovou kružnou jízdu po okolí. Cel zapíknu. Tady je to levá. Tady už jsme byli. Pohodě. Tady doprava. Tady už to známe. Tady zase doleva. Takhle. Tady znova doleva. Jasný. Hopla. Tak a tady doprava asi někde.
Jo. Oj. Do té cesty tady zvracel. Tady doprava. Stůj. Strom. Ten strom zaklepa. Jo. Tady máme jak nějaký barák. Co to je? Svítí nám tam někde něco vzadu. Hele, tam je něco je. Moment. Nejdřív vezmem tamhle to. Bude určitě nějaký lepší. Přístup taky dobrý. Je to dokonce psalo vysoká voda. Ale nevím, to je vylepšení. Tak, to berem. Přepínatelné AVD. Pro Freightliner. Super. To se hodí. Tady zcouvám. No, trošku jsem to vyřešil nešťastně. A snad to bude mít šťastný konec. Tak, dobrý. Levo. Jasně. Zprava doleva. A bude nám zbývat poslední vyhlídková věž. No, tady to vypadá, že by tady byla jako cesta. Jakudy se tam jako mám dostat. Aha, ono je to jako okolo, jo. Dobře. Třeba tady ještě něco objevíme. Tady doleva. Ne, kam jedeš? Tady doprava. Nějaká slepá cesta. Taková klikata. Upatá zubatá klikata. Počkej. A já se zase vzdaluju, ale... Jo, aha. Tak ta cesta, co tam byla? Tak to byla cesta k tomu. Ty rozhledně. Tak to moment. Já si to tady vezmu přes ty stromečky. Takže to jenom 50 metrů. Tady to vemu mezi stromy. To byla dobře schovaná, ale ta cesta k tým výtkový věží. Tak, stromečky dolů. Yes. Tak, objeveno místo s vylepšením, jo. Otevřelo se nám letiště. To znamená, že my to vezmeme teďka. Ale tady Honc je. Terénní cisterna, takže tady vezmeme palivo. Otočíme se. Tohle. Asi to půjde teda. Jo, dobrý. Vezmeme to pro to vylepšení. Pak pojedeme na letiště. Dotankujeme tam. A potom hned to vezmeme na ty dvě rozhledně zbývající. No, tady jako vůbec není cesta. Nebo aspoň... Aspoň tam teda nevidím. Snad jdu dobře, jo. Dobrý. Pravá. Lento. Ten Tatarin je takový jakoby neohrabaný docela dost. Tak, nebo někde to vylepší. Neříkej, že jsem vlastně přejel. Jo, tady vedle mě je. Tady za tím plotem.
Yes, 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 yes. Tady, získat vylepšení. Freightliner, super. Celý. Zpátky. A teď jakou cestou na to letiště? Jo, pojedeme dál. Třeba tady ne, já se tady zacouvám, jestli mě to pustí. Tak. Jasně. Tyhle, to je cesta. Tak tady nechci jet, jako. Hele, a jsme na tom letišti. Perfektní. Takže tady hlavně se to normálně vezmu s krabkou. Šup. Jistě. Vezmeme to pro to palivo. Rovnou se rozhlídneme na tom letišti. Jestli tady bude nějaký úkol. To bych chtěl vzít zkratkou, ale tam se neprotáhnu. Ne. Nevadí, obkroužíme letiště. Dáme se na letadlo, dáme koukám taky. Oj. Lempel prorazil kolo, který? Levý přední, první. OK. Tak. Tady máme co? Tady měla být ta cisterna. Tankujeme palivo. Jasně, to víš, že jo. Rozbito. Jo, a tady to můžeme rovnou... Já jsem si zničil zavěšení. Dotankovat. Tak. Teďka to opravíme. Změníme to kolo, opravíme zavěšení. Jo, já nemám zahrát se náhradní díly, jo. No, kde máme servisní středisko nějaký? Servisní středisko je tady, jo. To znamená, že já bych to vzal nejdřív na servisní středisko. Tam bych si doplnil zásoby. Trošku čára přes rozpočet, malinko. Co mám dělat? Když se nám rozbil Tatarin. Protože jako bez toho podvozku je to velký špatný. Tyva, ta rampa je dobrá. To jsem někde viděl na internetu video. Na YouTube nebo někde možná na streamu někoho, jak tady skákali dolů z té rampy. Tak. Rozumím. Musíme si doplnit ty servisní zásoby a musíme toho Tatarina opravit, protože abychom se jinak nikam moc nedostali. Jo, bychom měli trošku problém. Já můžu vám říct, že tady ty cesty teda. To je pecka. Už má trošku problém. Perfektní. Hele, a ta rozhledna je kde? Tamhle. No, ale já potřebuji do toho servisního střediska. To znamená, že já to tady vezmu doprava a pak to protáhneme přes ten les. To už je asi v pohodě. Já tady vezmu doprava a od servisního střediska pojedeme jakoby zkratkou. Tak. Už tam nějakou vymyslíme. No, ty s tím podvozkem je to moc velký špatný. Tady těch pařezů je. Snad není ani možný.
Není normální, kolik jich tady nechali. Špatný farmáři. Nechali tady pařezy. Ou, jo. To je trošku ledovka. Malinko víc. My tady pojedeme vlevo. Ale není tady nikde žádný vylepšení nebo tak, ne? Nevypadá to. Metrů ještě, jo. Tady budeme muset přejet ty svodidla. Ale tady, tamhle jsou přerušený, tak to je dobrý. Hej, tady. Tady jsou přerušený ty svodidla, jak to tam někde seknem pak dolů. Tak to neobjíždíme. Tak, servisní středisko. Tady bych si měl doplnit servisní díly. Správně to. Jo. Tak. Dáme opravit. Jo, ono je to vlastně, jo, ono se to všechno opraví a doplní, super. Tak jo. Tady nikde nic není. OK. Díváme se ještě tady za roh. Tam třeba není nějaká cisterna nebo tak. Ne, tam nic není. A tady to vezmeme tou zkratkou. V pohodě, s tím si poradí. Jsme to k té vyhlídkové věži. Tak. Jasně, tady doprava. Jo, tady doprava. Tady doleva. A máme předposlední věž. Super. A úkol. Máme to i s úkolem. No, říkám, tady budeme. Vnitřní potápění aktivováno, zase náhradní díly. Tak. Vezmeme tady věž. Yes. Zbývá nám poslední věž. A ta je tady. Výborně. Chce tady otočit ještě? Dívo, tady je vody. To asi úplně neměl dělat. Tak ale zatáčej. Zas nezatočil. Máme nám svítí jak lenty. Navazující úkol, to jsem vůbec nevšiml. Tady? Tu je? Tam vlastně něco tahat od někud někam, ne? Pařez. Měl se rozbitý auto. Tady to můžeme vzít rovně. Tady to můžeme vzít po těch šutrech. Úplně jedno. Tak. 500 metrů. Půl kilometru. Já jsem chtěl říct chat, ne? Jak jsem zbudil z toho Twitche. Já jsem samozřejmě chtěl podotknout, že mě můžete navštívit i na Twitchi. Jsem tam občas teda. Tyhle, tady je bahna. Počkej, tady to budu se zvíjet hodně po kraji. Ou. Ví? 690. No, tady se bude dobře jezdit, takže potřebujeme auto se zvýšeným podvozkem. A nesmíme jim moc dlouhý. Máme ropnej vrt. Vlevo. Už vidím i tu věž. Super.
čekám trošku překvapení. Vezmeme to po těch šutrech, toho bahna vůbec zajíždět nebudu. Jo, dobře si s tím poradil. Tak to vezmeme podél vody. Nebem jezdí po té cestě. No. Mám trošku obavy, jestli ta voda nebude moc hluboká, ne, dobrý, v pohodě. Super. Yes, máme tady poslední vyhlídkovou věž. Perfektní. Hele, on je tady led. Dobrý. Dlouhý most. Co nám to tady otevřelo? Ty kráso. Tady toho je. No, a já bych měl ještě zjistit, co tady je potřeba na ten dlouhý most, jo. A dlouhý most je tady nahoře. A tam je, koukám, vylepšení ještě. Takže to až pojedu nějak okolo. Ale teď bych potřeboval se dostat k tomu dlouhému mostu. Protože bych nerad byl překvapený, co to po mně všechno bude chtít. Tak tady to nějak protáhnem skrz ten bordel. Tam je cesta. To byla asi cesta. Jo. Jsem po té cestě. Tady doprava. Ne, takhle cesta vede úplně kamina. Dobře, nevadí. Lampu si poradí. Jdem tady nahoru. Už se to trošku zkrátím. Tak, tady je taky pila. Já nevím, jestli jsem... Ne, tady je jiná pila tohle. Co znamená, že zase nějaká pila bude dělat nějaký druh prken? Nebo dřeva a nějaká bude dělat zase ty krásu. No, tak toho jsem se obával tady toho. Že tady bude nějaký takovýhle nesmysl. No a kudy já tomu vědu? Ne, to se vracím zpátky. To znamená, že já to potřebuji obět. To vemu tady, jo, má dolů. Šup. A pojď. Tak, dobrý. Takže má takhle obkroužení. Yes. Tak to mi docela v klidu prošlo tohle. A jsme tady. Super. Podíváme se, co je potřeba na ten most. Ty mosty jsou asi úplně nejpodstatnější. Tak. To máme přijatý. Tady koukám, je zase servisní středisko, tamhle je naložený přívěz. A tady potáhneme tenhle ten bordel. Jsem z toho úplně nadšený. Tamhle je terénní cisterna s palivem. Tak. OK, tamhle je teda naložený přívěz. Ještě dojedeme k němu. Tady je to samý let. Tak, podíváme se. No, a tím bychom měli teda průzkum mapy hotový. Tak, paráda. Čekají nás tady opravdu ještě velice zajímavé věci. Tady si budeme muset otevřít ještě cestu do severního přístavu. Mapa světa. Jo. Že tady Hans bude jako zkratka. Jasně. A pak tady máme ještě z Horský Bystřiny zátoka Pedro. Super. Ale my teďka potřebujeme bílé údolí. Tak jo. Jsem rád, že koukáte.
A u dalšího dílu zase nazdar. Pokud si dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.